Takže čau lidi, tady vás Jirka Games a dneska tady jsou s Gamerem. A dneska si zahrajeme Akinátora. Akinátor je velice populární hra. No, není populárnější je sice Agario, což nevadí, ale ta hra, to je fakt dobrá, mně se strašně líbila. Doufám, že se nám taky bude líbit. My si nebudeme to zdržovat, jdeme se na to vrhnout. A my jsme si jako první vymysleli jméno Krteček. Krteček, to je taková pohádka, malá kreslená. Mrtka skrtka, na kterou jsem se vždycky díval, když jsem byl malej. A pustili jsme si to třeba 10krát. No, prostě to bylo žužo bužo. No, teď jo, žužo bužo, super kadák. Super, takže je tvůj charakter starší než 30letý kokot? Ne. Nemá přes 100 000. Není to z mojí rodiny. No. Není to holka. Ne. To ne. Čech. Nevím. Je tvůj charakter... Nosí tvůj charakter boty? Ne. Jo. Tak jako asi nebude chodit v žabkách, nebo já nevím. Já si myslím, že ne. Já bych dal, že nosí Ne. boty. A co to je? Je to To je krtek vlastně, tak ne. UEFA Champions ne, fakt nehraje. Jo, je populární z 90. let. Jo. Halo. Posralo se to. Hoši, je to v prdeli, jak jsi to sekl. Ty vole, má ho. On ho má. No. To si ze mě dělá srandu. No nevadí, má pravdu. To teďka uhádneme. No, aby on uhádl. To je zmetek, to je čůrák. Tak už naběhneš konečně, ty jo. To je jako, my máme takovou pomalejší, ale jako prostě... Tak co teďka budeme hádat? Šrek, no. Šerek, super. Není to youtuber. Kdyby byl Šerek youtuber, tak to by asi vypadalo. No to. Jako, já si myslím, že byl jako víc jak na 30 let, ale není z České republiky. Není mrtvý. Ne. Není z politiky, nehraje sport nebo nemá sport. Není z hudební skupiny nebo tak. Není to reálná postava. Nosí boty? Jo, nosí. Šerek tak ten nosí, to vím. To já si on nosí. Ano. Já nevím, jak to nosí. Ano. Fett? Jo, je tlustý, no, je tlustý. Hobbiter? Ne. Podle mě bychom to mohli jako uhádnout. Ne. Jako by toho Šreka, že Ne. ho znali, ale jako nevím. Hele, Šerek není zvíře asi. No. A tak ty to gravity. No podle mě je zvíře. Není. Tak jako není to Teďka se člověk. jmenuji ty otázky. Is your character in Gravity Falls? Ne. Má bílé vlasy. Není to holka. To si dělá. Co to je za červeňáka? No No. nemáš pravdu. A jdeme pokračovat. No, co to bylo? To si nevšímejte. Žije ve Spojených státech? Ne. Dragons? Není. Počkej. Ano, protože tam je drak. Není to japonský animovaný. Ne. Nežije v Americe, to nevím. Nosí helmu. Kdo? Šerek měl jenom jednou, ale jinak nenosí. Nenosí. Je to bílej skin nebo hovno, nevím, ne. Lego Movie, ne. Nenatáčí nebo hovno, není z Evropy. No. Není to duch.
Ano, je zelený. Ano. Ne. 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 Ano. Can you... Ne. Omlouváme se, jestli to bude třeba nějak blbě, anglicky to nějak... Prostě, nevím. Když to anglicky třeba špatně přeložím, tak nás nehejtujte. Že jsme ještě, je nám jako 13, takže jako v klidu. V klidu, přesně. Hele, ale tak to už je fakt divný. Já to vidím tak, že si asi hrajeme Agario. Ne, tohle dokončíme. No tak, ale vidíš, že tohle vždycky musíme počkat. Já nevím, co si myslíte, ale vy... Takže vůbec neví, on neví. Takže co třeba teďka uděláme nebo vymyslíme? Třeba. Barack Obama. Barack. Barack Obama je současný americký prezident. Náš ne. Barack Obama si kde byl? Ale ne. Miloš Zeman, ne? Jo, tak prvně Tak Obama toho a tam pak ne. Zeman. Baracka Obamu nevím. Ne. O něm nevím ani pet. Ano, není to holka, nenatáčí nějaký, není to nějaká písničkářka, vole. Ano, je slavný. Ano, je v Americe. Není to youtuber. Ne. Ano, je mu více jak 30 let. Neumřel. Nepracuje s počítačema. To nevím. Ano, je to reálná postava. Může taky. Není v komediích. Ne. Není to gay. Ano. Nedělá něco s jídlem. Má nohy? No jasně, že má nohy. Tak to nevím. Ne. Tak tohle to je přepal. Tak to ne. Já vím, že tam určitě něco odpověděl špatně, protože on by to měl uhádnout. Ale nevím. Jdeme Miloše Zemana, předtím to uhádne. To je neuhád. Co? Ale prvně ještě musí dokončit. Není talentový soutěže, nemá stříbrný, nehraje ve Liverpoolu. Tak to ne. To ne. Není. To taky ne. To taky ne. To taky ne. Ne. Nevím. Ano. On být? Ne. Je. To jo. To jo. A už nás má. Jo. Tak, co se nám vymyslel, pane Akinátore? Když to neuhádne, se Tak jsme v hypeu. I think. Má ho, on ho má. Jakože ne. Máš pravdu. Jsi slavný, no. Zase. Takže jdeme Miloše Zemana. To jsme minule uhádli, ne? On to uhádl, ale... No tak to děláš, tak když to neumí, tak to děláš, což ty kroteno doopravdy, že jo. Tak se víc snaž a koukej se do toho, když umíš anglicky jako byt. Máš jedničku z angličtiny, ne? Tak dělej. Já mám ještě takový pořádný základy, no. To. Ne. Takhle. Takže, není populární z YouTube. Ano. Ne. Ano, je starší jak 40. Není mrtvý. Nežije v Americe. Je to politikán. Je to z Evropy. Ne. Ano.
Ne. Ne. Někdo... Ano. Ne. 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 Čekej. Co to je tier? Nevím. Ne. Ne. Nemá, ale neznám věci. Takže nevím. Ano. No. No tak málo, když tam byl prezident, pak že z České republiky, že má problémy s alkoholem, takže to by bylo úhlavné. No málo na to vlastně. Ach jo. To je dobrý obrázek. Ty zemany. Tak Jirko, tak co bych chceš vymyslet? Já bych vymyslel teďka velice nějakou speciální věc, což znamená, že to bude A je Harry Potter. Harry Potter. Tak to jde. Tak to nikdy v životě neuhodneš, protože já na helikoptéru, na Harry Pottera se nikdy nedívám, takže nic o tom nevím, takže on tady Game to spraví a uhodne to, já mu věřím, on to dá a budeme mít celou Českou republiku, nebo a nevím, já tuhle tu hru neumím, takže on to teďka dá, já mu věřím, takže do toho. Jestli to nedáš, jestli to nevyjde, Ok, no takže ne. jde. Není to reálná postava, není to nějaká, má vlasy, to je jasný, není to holka. Ano, bojuje, no žije v Americe. Žije v Americe. Dám, nevím. že může, spíše ano. Nepoužívají zbraně. Superhrdina. Ne. No superhrdina, jo. Je s těma špatnýma, není to animálního. Teenager. Don't know. No. Ano, je z knížky taky. Ne. Ano. Curtain number of exam. Nevím. Ale Schalter Gander. FC Barcelona, no to víš, že jo. To... Ne, co jsem to zase dal, prtinka. To by se ti líbilo, kdyby byl v Barceloně. Ne. Ne. A je to v píči. Víte to tady? No Harry Potter. Ano. Nejspíš jo. Ano. Tak se ukáž. To byl ten z toho Harryho Pottera. Tak tohle. Jo, ten tam taky je. Jo. Jo. Hele, já nevím, jak se ty kluci jako jmenujou, ale je to jako Harry Potter, takže dáme to jako, že to uhád. A to ještě dáme něco, nebo už to ukončíme? Jak to asi ukončil, jsme jeli ta kopita, takže No, teď jo. kdybyste jakoby nehejtovali za ty naší angličtinu, já nevím. No, nehejtujte to naši angličtinu, my to moc ještě neumíme, nemáme moc dobrý základy. Ještě teprve chodíme do základní školy, já jsem si v 8, ale ještě nic moc. Určitě dejte like, odběr, aspoň jeden odběr, nějaký jeden člověk, holka, kluk, hermafrodit, nevím, dejte odběr. Hroch. No, hroch třeba. No, dej jedno. Tak dejte odběr, ať můžeme mít speciál, protože už tam máme 9 odběratelů, ať tam je 10. Mám teda připravený menší překvapení ze Shakes and Fidget. Jo, zase mi tam popadaly několik podzemek, což až příště. Ale my to ukončíme, mějte se Jo, fanfárově. a ten hroch neměl být jakoby
urážlivý. Takže tímto bych se vám loučil a Čau, ne. nashledanou. Teda, jak se to říká v tom? Bye bye. Ne, v tom kouzelní školce. To už jsou. Já jsem to říkal, ty vado. Jsou konci. Jak se tomu říká? Sakra, ty krása, nevím. My si budeme se vzpomínat, prdele ještě. Jak se říká? Mějte se Jo, fanfárově! mějte se fanfárově. Ahoj. Já už jsem to měl na jazyku, ale byl jsem chytřejší. Takže my Mějte bychom se na... fanfárově. Tak. Čau. Čau.